Přátelé, já vás zdravím. Tak to, co jste viděli, to jsem právě nakouknul do pivnice v obecním domě. Pivo za 8,5 Plzeň. A žádný důvod, proč tam jít. Viděli jste, že tam je to nějaký mrtvý. Nějak mi tam chybějí lidi. A to nemá vaše krát. Já mám rád pivnice, kde kolikrát musíš bojovat o místo u stolu někde. Musíš se zeptat dvakrát někde, jestli je ta židle volná. Jo, prostě kde jsou lidi, kde to žije. Já mám rád život. Ale to bych překousl jako těch 80 korun, kdyby tam byla atmosféra. Tak bych vám to natočil, jak si tam to pivo dám, ale jako sorry, když tam není atmosféra. I na pohřbu je větší sranda. No, hezký. Obecní dům, pivnice. Ještě tady asi kdysi býval restaurant. Nebo jestli tam je restaurant otevřený, nevím. Ne, tak není, hele, je tady takováhle, takovýhle řetízek natažený. Ale ještě neodmontovali nábytek, jo, ještě je to tady, dokonce i lustry tam jsou. Je vidět, že to zkrachovalo někdy nedávno a že to ještě neodvezli. A pak je tady ještě jakováhle kavárna. Když teďka někdo vychází, tak já takhle počkám. No a možná to na tom videu bude vidět. V kavárně v obecním domě číšníkovi vypomáhá automatický číšník. Robot. Možná jste to tam zahlídli. Takže asi tak, no. Tady je divadlo Hibernia. A tady jsme teďka byli společně se podívat. Jo, to je obecní dům. A tady se s váma taky rozloučím. Tak mějte se krásně a čau!